Letní měsíce jsou ve znamení velkých oprav a jedna z těch největších bude rekonstrukce čtyřproudé Chodovské ulice. Opravovat se bude úsek od ulice U Plynárny až po jižní spojku. Dojde k výměně horních vrstev vozovky, což je souvislá údržba, kdy počítáme s výměnou vrchních dvou vrstev a sanací podloží, příčných a podélných trhlin. Také dojde k úpravě odvodnění a úpravě obrub. Kromě komunikace se budou upravovat i povrchy autobusových zastávek a nezapomene se ani na přilehlé chodníky. První etapa pro letošní rok je směr z centra. Tato stavba se protáhne až do příštího roku s přestávkou v rámci zimního klidu, kdy stavby neprobíhají. Pak bude následovat úsek Chodovské ulice do centra. Doprava bude vedena vždy v jízdním pásu, který nebude opravován a bude veden obou směrně, dojde tam k dopravnímu omezení. Na Chodovské ulici by měly být všechny práce dokončeny v červenci 2021. Lukáš Kubát, Televize Praha.